Akce. Vážené divačky, vážení diváci, dovoluji si vás co nejsrdečněji přivítat u sledování tohoto úchvatného filmu, který vznikl péčí členů studentské iniciativy Otevřeno při příležitosti 70. narozenin Pedagogické fakulty v Plzni. Posaďte se co nejpohodlněji, právě začínáme. Stop! Skvělé, pane děkane, bylo to výborný. My na vás máme ještě jednu drobnou prosbu. Myslíte, že byste nám mohl odemknout dveře do další kapitoly? S největší radostí. Pojďte dál, velmi rád vás provedu celou fakultou. Ale všimli jste si toho, že jsme všichni 3 leváci? Náhoda? Nemyslím si. Počkej. Tím si chtěl říct co? Já nevím. Možná je to znamení. A k čemu? Možná je to znamení k tomu, že máme společně udělat něco neobvyklého. Například? Tak považte, fakulta letos slaví jubileum. To je přece čas to řádně oslavit a patřičně zavzpomínat. To zní výborně. Tak jdeme na to? No jo, ale kde začít? Mám nápad. Pojďme tedy navštívit jednoho z nejstarších profesorů na fakultě. Dominiku, nazdar. Dobrý den, pane Pojďte profesore. dál a vítejte. Děkuji pěkně Prosím, za pozvání. pojďte dál. Mimochodem hezká helma, sluší vám to. Pane profesore, můžeme se do toho pustit? Můžeme. Výborně. Když si představíte fakultu jako 70letou dámu, jak ji vidíte? No tak je stále pěkná. Já myslím, že žena může být upravená a pěkná i ve vyšším věku. Samozřejmě musí o sebe dbát, musí se snažit vylepšit. Tím nemyslím plastické operace, ale přece jenom se musí udržovat. A ona, ta fakulta,
na jednu stranu stárne, ale na druhou stranu si obnovuje tu krev, protože jsou tady samozřejmě studenti mladí, studentky mladé, plné života a zájmu o studium a i učitelé samozřejmě mládnou. Já to vidím na sobě, jak se ty generační rozdíly prohlubují i mezi mnou a třeba těmi mladšími pedagogy fakulty. Já, pokud se nepodívám do zrcadla, tak si připadám mladý, protože se mně líbí krásný mladý lidi, chytrý mladý lidi a vnímám to, že mě to nějak obohacuje, že jsem mezi mladými lidmi, což je strašně příjemná práce, tady jim něco předávat a v tom jako vidím, že ten Komenský, můj oblíbenec, měl pravdu, který říkal, že ta škola stáří, nebo prostě ta poslední škola, že to má být něco, nebo v tom třeba v učitelství, nebo i v životě, kdy ten člověk se snaží tedy, už nevytváří takové ty hodnoty nové, ale snaží se to nějakým způsobem reprodukovat a dát to těm lidem, konkrétně v té výchově, vzdělání. Ta fakulta je na jedné straně stará, je to v tom určitý paradox, ale tím obsahem mladá. Jak jsem říkal, prostě mění se tady postupně ta krev, jako by dalo by se říct, že se okysličuje tím mládím, ale okysličuje se taky pokrokem ve vědění. Jsem rád, že jsem tady mohl strávit 42 let, což není úplně tak samozřejmě jakoby velká doba z hlediska nějakého historického hlediska, ale jako je to většina života mého a je to neuvěřitelných 84 semestrů. Jaká zajímavá, krásná vzpomínka vám vytane na mysl? Ono vždycky všechno je krásné, když je to poprvé. Pravda, nevím, jestli to potom nevystřihne tady Petr, ale jednou jsem to říkal před studenty a jedna studentka se ohradila a říkala, že není všechno krásné poprvé, ale já to beru tak, že je to takové to, nemyslím v to fyzické panenství, ale když někam člověk přijde a nebo má nějakou zkušenost a je pozitivní, tak ho to velmi ovlivní. Já jsem sem přišel, mě bylo 29 let. Měl jsem štěstí tady na lidi určité a prostě jsem dostal možnost pracovat na pedagogické fakultě, o které jsem si myslel, že je daleko víc ideologicky sevřená v té době, ale ukázalo se, že právě ta historie, katedra historie byla skvělá v tom, že sice pravda, většina členů katedry byla v KSČ, ale byli to lidé velice slušní. To je právě ta moje zkušenost. Úplně to bylo jiné, než prostě v té Praze, kde jsem žil uprostřed takové určité závistivé zloby, jako že to je hezký, že píšeš tady práci, ale ty se nám tady málo angažuješ a nechceš a kazíš nám tady prostě tu atmosféru. Tady jsem se dostal s velkým strachem, jak to tady se mnou bude, ale ukázalo se, že jsem byl jsem přijat velice dobře. Pane profesore, já bych ještě na závěr vás přeci jen požádal, kdybychom potřebovali ještě zjistit nějaké další zajímavosti ohledně historie fakulty, za kým byste nás poslal? No, to vypadá teď jako, že jsme si tu otázku připravili, ale mně napadá spontánní odpověď, naprosto jednoznačná. Je to můj přítel, profesor Viktor Viktora. To je zasloužilý, se dá říct, úctyhodný pedagog tělem i duší a já s jistým zadostiučiněním konstatuji, že je ještě starší než já, což je milé, že je nějaký činný profesor ještě starší než já. Je to osobnost, jako já bych řekl, osobnost s velkým O tady na této fakultě. Začali jsme zvesela trochu. Pane profesore, ještě jednou vám přeji dobrý den. No já vám taky. Od kdy působíte na pedagogické fakultě jako pedagog, jako kantor? To vám řeknu přesně od 1. září 1968. Vzpomínám, když jsem studoval, měli jsme na němčinu starého středoškolského profesora. A on se nás ptal, byli jsme v prvním ročníku, čím chcete být. No a já jsem mu na to řekl učitelem. On říkal profesorem.
A jsem říkal, dobře, profesorem. A říkal, ano, to je to nejkrásnější, co můžete volit. Lékař se setkává s fyzicky nemocnou osobností. Právník se setkává s duševně nemocnou, nebo řekněme s věcně nemocnou osobností. Ale učitel se setkává s osobností a záleží na tom, jaký bude tvarovat on. A tohle to je, já bych řekl, základní prvek. Já chápu, všechna povolání jsou důležitá, řekl bych z tohoto hlediska, teď mluvím asi tak jako literát nebo podobně, tak lékařské povolání zásadní a potom bych řekl povolání, které živí tento národ, to je rolník. Jo, to je jednoznačně. Ale bez učitele není ani lékař a bez učitele není ani sedlák svým způsobem. Ty profesní začátky, řekl bych, mísily trému spolu se sebevědomím, s nadšením a samozřejmě také s jistou tragikou, protože nezapomeňme, je to rok 68 a je to pár dní po 21. srpnu. A najednou se tady začínají objevovat dva světy. Normalizační, ten byl na fakultě ve veliké menšině, ale s velikou mocí. No a potom ten svět nenormalizační, můžeme říct si také antinormalizační, který vlastně na té fakultě pomáhal přežívat. Byl to svět, mohli bychom říci, i soukromých radostí, pohovorů, rozhovorů, ale také svět jistého smutku, svět vědomí jistého rozvratu. Ale v každém případě to byl svět trochu bezpečný, o němž člověk mohl předpokládat, že nikdy nenechá propadnout do propadliště ani nepodrazí nohy. Když tedy vzpomínáme na tyhle ty záležitosti, tak to souviselo třeba s tím, že tady existovalo povinné politické školení. Jak už jsem se zmínil, katedra na tom byla velice špatně kádrově. Čekal se pohovor po skončeném školení celoročním. Byli jsme shromážděni vlastně v této místnosti a okolo stolu, který je podobný tomuto. Takhle okolo seděli kolegové a teď skleslá nálada. No a abych tu náladu trošku povzbudil, tak jsem tedy skočil ke svému takovému artistickému číslu, které jsem jako rád provozoval nebo prováděl na katedře. Zkrátka jsem se zul, vyskočil jsem na ten stůl a jal jsem se poskakovat jako orangután. Bil jsem se do prsou. Tenhle ten okamžik tu náladu trošku zvedl, jenže ono to mělo jistý doslov, dozvuk následujícího dne. Protože tady totiž uklízečky válčili se zdejším školníkem, ten jinak měl také funkci pedela při promocích. Válčili, protože on vlastně dbal na to, aby se uklízelo. A oni ne, že by neuklízeli, no ale řekněme uklízeli. A já ráno sem přijdu a teď tady je ta mohutná paní, ona byla jinak velmi sympatická, už postarší, a teď pan docent Šváb, který tady neseděl včera, vznosná postava, že jako seriózní člověk a tohle všechno. A ona říká, pane docente, po tom stole někdo skákal, někdo chodil, podívejte se na ty stopy. On štíhlý, vysoký, takhle se dívá a říká, ano, vidím, tady skutečně jsou stopy. No a teď paní Kurková, tak se jmenovala, jak si řekla, to ten Moravec, to je ten školník, to je takovej, ten tak všechno špízuje, všechno pořád musí vědět. Ten tu les po tom stole, už nikoho nezajímalo, že je vyjet k soudu z tohohle stolu, někam jinam. No a potom tedy jako odešla rozhořčená a já říkám, pane docente, to jsem byl já, dělal jsem včera orangutána, abych tady připravil všechny členy katedry na zkoušky po politickém školení. A mohl bych vám těch příhod říct víc, ale já to tady jenom tak dokumentuju k tomu, že i v této době se žilo. A muselo žít. No, tak jsme zavzpomínali. A co teď?
No, přemýšlela jsem o tom. Co kdybychom se zeptali na fakultu ještě někoho z jejich absolventů? To zní jako prima nápad. Zařídíš to? Jasná věc? Sláva Bohu. Ne všichni absolventi pedagogické fakulty musí končit v ryze učitelské praxi. Příkladem takového absolventa je doktor Martin Prošek, v současnosti ředitel Ústavu pro jazyk český, dříve vyučující na pedagogické fakultě a ještě předtím student pedagogické fakulty. A tady ho máme. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Prozraďte nám, jaké jsou vaše vzpomínky na fakultu? Moje vzpomínky na fakultu jsou jen ty nejlepší. Já jsem před fakultou studoval střední průmyslovou školu a ukázalo se, že to je obor, který nebude úplně v centru mého zájmu, takže jsem se vlastně připravoval na vysokoškolské studium jazyků, češtiny a angličtiny a dostat se do Plzně pro mě vlastně znamenalo dostat se na vysněný obor, takže jsem cítil velké zadostiučinění a obrovskou radost, že jsem se do Plzně na češtinu a angličtinu dostal. No a zároveň to vlastně pro mě byl vstup do velkého světa, protože jsem v Plzni začal fungovat samostatně, bez rodičů a tak podobně. Přichází vám na mysl nějaký silný zážitek, který se vám v souvislosti s fakultou navždy vryl do paměti? Přichází mi na mysl zážitek, který se mi nejen vryl do paměti, ale zároveň mi taky významně změnil život. Bylo to ve 2. ročníku, stál jsem na chodbě katedry angličtiny a jedno z vyučujících, která zrovna procházela kolem, říkala, máš hotové všechny zkoušky? Já jsem přisvědčil a ona říkala, a nechceš jet do Portugalska? Tenkrát totiž začínaly studijní pobyty v rámci Erasmu a já jsem se vydal na zkušenou na tamnější katedru angličtiny do města Aveiro, do Portugalska. Byla tam spousta zahraničních studentů, takže jsem se držel hodně studentů z Británie a tam jsem vlastně získal velkou lásku k britské angličtině. Hodně jsem se v angličtině zlepšil a moc jsem se toho naučil. Jaké to je vidět jednu fakultu perspektivou studenta i vyučujícího? Případně v jaké roli jste si připadal lépe? No, každá z těch rolí má něco svého. Když je na fakultě člověk v roli studenta, tak to pro něj znamená vlastně pořád určitou bezstarostnost, ale zároveň začíná vlastně poznávat ty tajeté profese, začíná se profesně rozvíjet, takže je to velmi závažný vstup do života. No a z perspektivy učitele se dá říct, že už jsem na fakultu vstupoval jako člověk, který už v tom oboru nějakým způsobem působil a chápal, že se tím uzavírá určitý cyklus, že to, co se v tom oboru člověk naučí, zároveň předává dál. Cítil jsem v té roli velikou zodpovědnost a doufám, že se mi podařilo odvést nějaký aspoň kousek dobré práce. Tak, vzpomínáním bylo už definitivně dosti. Teď načneme zábavu z jiného soudku. Tram ta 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 ta. Ale nebojte, tohle si necháme až na potom. Nejprve to oslavíme důstojnější cestou. Hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, zdraví, hodně štěstí, milá fakulto, hodně štěstí, zdraví. Popřál naší fakultě do budoucna?
Já jsem přesvědčen o tom, že Plzeňská pedagogická fakulta poskytuje svým studentům kvalitní vzdělávání, že jim umožňuje rozvíjet se ve všech směrech a doufám, že tuto svou roli bude nadále naplňovat, nepochybuji o tom a přál bych jí mnoho dalších let, mnoho úspěšných studentů a mnoho uchazečů o její obory. Popřál bych jí samozřejmě dobré studenty nadále. Skoro po tom, co jsem říkal, to beru jako určitou samozřejmost, že to tak bude a samozřejmě důležité je, aby byli tady i dobří pedagogové. Fakultě bych rozhodně popřál za prvé, aby se udržela ve své podobě, aby si udržela svou kvalitu, která je nepochybná, aby si udržela to ovzduší, které, řekl bych, člověka nedeptá, ale které ho dovede jistým způsobem také podpořit. No a samozřejmě naposled jsem nechal, nechci říkat, aby to bylo poprvé, na prvním místě nebo podobně, ale naposled jsem nechal také, aby za to byla také adekvátně hodnocena.